Čau, Dome. Čau. Vzepřít se osudu bývá mnohdy těžší, než se vůbec může zdát. Dnes již dlouholetý handicapovaný sportovec Miroslav Šperk však po vážném úrazu předvedl, že pokud si člověk jde za svým cílem, může dokázat takřka cokoliv. Platí za možná největší a nejvšestrannější talent mezi sportovci vozíčkáři za posledních 15 let. Stříbrná paralympijská medaile v hodu diskem, vítězství v evropském poháru monosky, členství v basketbalové a florbalové reprezentaci. To je jen stručný výčet úspěchů, kterých Miroslav Šperk ve své kariéře dosáhl. A to není všechno, dnes je také úspěšným funkcionářem či podnikatelem. A Miroslav Šperk už tady s námi v prostorách SG Café baru v Hořicích. Ahoj Mirku. Ahoj Dominiku, díky za pozvání. Jaký máš vstup do nového roku 2023? Dáváš si třeba nějaká předsevzetí? Vstup do nového roku mám docela hektický, pracovně. Samozřejmě všechno začalo, všechno se rozbíhá. Máme před sebou velký náročný rok, vlastně první nebo poslední rok před paralympijským rokem a předsevzetí si nedávám, musím říct, tak nějak to nevnímám, ten přerod mezi těma rokama, takže nedávám. Uhum. Tak jak už bylo řečeno, ty máš vícero funkcí, jsi sportovec, funkcionář, podnikatel. Čemu z tohohle výčtu se teď nejvíc věnuješ? Nebo když vezmeme poslední rok, co ti zabíral nejvíc času? Poslední rok mě 100% nejvíce času brala funkce generálního sekretáře na Českém paralympijském výboru. Uh-huh. Za což jsem teda, musím říct, velmi rád, protože ta funkce a celá ta činnost kolem parasportu na Českém paralympijském výboru s týmem, který se nám podařil vybudovat, je úžasná. Uhum. Tak teď tě budu citovat. Ty jsi řekl, člověk si musí uvědomit, že nic není zadarmo. To je velká pravda. My, když jsme spolu dělali rozhovor v roce 2016, jestli si vzpomínáš, tak si mi právě tuhle větu řekl a možná tahle věta pro tebe platí víc než pro kohokoliv jiného. Souhlasíš? No určitě. Já myslím, že to platí pro nás, pro všechny. Jenom si to třeba ne všichni uvědomí. Ale je to tak, no, nic není zadarmo, je potřeba práce, píle, odhodlání, to jsou věci, které jsou potřeba jak ve sportu, tak ale i v běžném životě. Tak vraťme se do toho roku 2000, kdy se ti stal ten těžký úraz, po kterým si byl upoután na invalidní vozík. Je to v podstatě událost, která nasměrovala tvůj život, dá se to tak říct? Je to určitě tak, no, mě bylo vlastně necelých 16 let. A vlastně divoká puberta i zapříčinila vlastně ten samotný úraz. Mi se stalo, že jsem spadnul z balkona, když jsem tam lez, taková mladická nerozvážnost a klasický blbnutí, jak jsem spadnul, zlomil jsem si dva obratle hrudní. No a potom následovaly ty tradiční věci, odvoz do nemocnice, operace, takže do dneška mám v páteři nějaký železo, nějaký fixátory. Mm-hmm. V nemocnici jsem nebyl ale dlouho, jsem strávil 3 týdny a potom dlouhá rehabilitace. Pokračoval jsem do rehabilitačního centra Košumberk, potom Kladruby, Paraple. Musím říct, že ze začátku to člověk, jak je neskušený, neznalej situace, tak to nevnímá tak, že je to fatální, dá se říct. Já jsem to vždycky bral jako, že se přeci uzdravím, že to je nějaká trošku delší nemoc, ale že se uzdravím a to poznání vlastně přichází až časem. No. Vzpomínáš si na to, když jsi pochopil, že už vlastně že je zle, že už je to nevratná věc. Vlastně žádný takovýhle okamžik, jako dá se říct, lusknutím prstu není. Jo? Ono se to fakt odehrává postupně. Takže žádný takovýhle jako game changer, že by to byla ta vteřina, tyjo, tak teď je to jako, teď to už jinak nebude. Tak to není. Prostě. Já myslím, že tak rok a půl trvalo, než se člověk jako smířil s novou situací.
možná 2 roky a je to jenom o tom se naučit v té situaci žít plnohodnotně. A já vím ze zkušenosti a z příběhů lidí kolem mě, že se dá naučit jako žít i s těžším postižením. Mm-hmm. Lidi kolem mě jsou kvadruplegici, to znamená, že mají i ruce postižený. Mm-hmm. A já obdivuju, co zvládají. Takže když se člověk jako naučí v té nové situaci fungovat a, mm-hmm. a žít plnohodnotně, tak ve finále to není nic omezujícího, šíleného. Mm-hmm. Tak jak to může vypadat, ten vozík prostě není určující, mm-hmm. protože lze žít úplně běžný, standardní život, plnohodnotný. Ty jsi říkal, že člověk se s tím musí naučit žít, to je pravda, ale přesto ty první dny, měsíce pro tebe musely být extrémně těžké. Jak jsi je prožíval, vzpomeneš na to? Já jsem furt něco dělal, vlastně byla rehabilitace, měl jsem kolem sebe, vlastně my jsme se potkali na jednotce intenzivní péče s mým dlouholetým kamarádem, který teda se od té doby stal mým dlouholetým kamarádem, do dneška se potkáváme, který měl taky úraz a tak nějak člověk, tam ten čas plyne docela rychle, furt se něco děje, ty lékařské věci. A tak nějak člověk si to ani jako neuvědomí. Nejhorší je pak, když je člověk jako sám a večer, když se setmí, tak člověk začne přemýšlet a tam si to možná začne uvědomovat. To bylo samozřejmě těžký. Já jsem si v té době vybudoval zajímavou závislost na poslouchání her od Jary Cimrmana, protože mi naši přivezli ještě tenkrát na klasických kazetách audio všechny hry a a já jsem začal ty večery právě, které jsou nejtěžší, poslouchat ty hry a ten humor a ten vtip to strašně pomáhlo překonat. A proč říkám závislost? Protože do dneška usínám se sluchátkem a s nějakou hrou Cimrmana. Mm-hmm. To je takový můj spouštěč spánku. Mm-hmm. Takže pak líp usneš. No já usnu vlastně, jakmile pustím hru, já už jsem nikdy žádnou nedoposlouchal, ale jakmile pustím hru, tak usnu. Tak tobě potom do toho normálního života v podstatě, když to tak řeknu, pomohl sport. Ty jsi začal házet diskem. Proč zrovna disk? Jak ses k tomu dostal? Ten sport je jako zásadní. Já si uvědomuji, že to není pro každý. Já jsem byl vždycky sportovec a ten sport mě opravdu pomohl se. On pomohl mi i s těma praktickýma věcma neuvěřitelným způsobem. Jo? Jako, protože jsem potkal lidi, kteří mě ukázali, že se dá řídit auto na vozíku, že se dá na vozíku sjet schody, vyjet obrubník. Mm-hmm. A ten sport pomohl vlastně naučit se tyhle ty praktické věci, ty sebeobsluhy. Zároveň mě pomohl vlastně se zlepšit fyzicky, takže člověk jako má fyzicky na to se ty věci zvládnout. Takže ten sport byl absolutně zásadní v tom novém životě. A proč jsem začal házet diskem? No, bylo to, přišel jsem zpátky asi řekněme po půl roce nebo po třetí roce z rehabilitačního centra domů a člověk tak nějak jako sedne k počítači, k televizi a neví, co se životem. A vlastně moji rodiče, hlavně taťka, byli v té době tak uvědomělí, že nechtěli, abych zahálel doma a věděli, že jsem vždycky sportoval, tak taťka za mladá házel diskem, tak mi dal do ruky disk a chodil jsem tam každý den házet diskem. V té době jsem ani nevěděl, proč to dělám. Jenom to byl takový krátič času, ale časem se ukázalo, že mám asi nějaký talent pro to. Tak ty si postupně začal trénovat v oddílu Nového Města nad Metují, dostal ses do reprezentace a začal si v tom sportu tělesně postižených sbírat úspěchy. Co vlastně všechno zatím stálo, protože určitě spoustu a spoustu dřiny. Je to tak, no. Já jsem vlastně poprvé se potkal už jako s nějakým organizovaným sportem na soustředění nováčků atletiky v Novém Městě nad Metují, protože jsme se zmínili před mojí lékařkou paní Frantálovou, dneska Vašičkovou, jsme se zmínili, že doma házím tak trošku diskem a ona hned nás nakontaktovala na člověka, který se stal i pro mě velkým sportovním guru, bohužel již není mezi námi, je to Štefan Danko, který se opravdu staral o atletiku v Čechách královsky. A ten mě přihlásil na tohleto soustředění pro nováčky, tam jsem přijel,
tam mi dali do ruky o kilo lehčí disk, než jsem s ním házel doma, protože jak jsme to neznali, tak jsem házel dvoukilovým a ukázalo se, že sportovci na vozíku vrhají nebo házejí kilovým diskem. No a najednou to začalo lítat mnohem dál a všichni jako to ohodnotili jako zajímavý výsledky, takže jsem začal se připravovat konstantně, začal jsem chodit do posilovny každý den, začal jsem se připravovat na první svoje závody, které byly tady v Čechách, byl Český pohár, no a potom jsem vycestoval v roce 2002 na mistrovství světa do Francie, kde byly moje první mezinárodní závody, tam jsem skončil čtvrtý a tím jsem si vlastně i zajistil, dá se říct, místo na paralympijských hrách v Athénách. Tak dostáváme se právě k paralympiádě v Athénách v roce 2004. Tam si získal stříbrnou medaili. Co si tehdy prožíval? No, jsem byl takový mladý kluk, který asi to nedokázal ještě úplně docenit. Já nevím, dneska zpětně to docením úplně jinak. Vím, že zatím bylo jako 2 roky konstantní práce, 2x denně dvoufázovýho tréninku. A pak to člověk musí převtělit do toho jednoho hodu. Takže samozřejmě na mě zapůsobilo ta velikost té akce. Paralympiáda je opravdu vrchol pro sportovce. Zažít tu atmosféru, zažít ty prostory, ty stadiony, olympijskou vesnici, paralympijskou vesnici. To je neuvěřitelný. Ta organizace, všecko na velmi profesionální úrovni, takže to mě ohromilo. To, že z toho byla stříbrná medaile, bylo samozřejmě úžasný. Byl to dobrý výkon samozřejmě. Já jsem za to rád, ale docenuju to asi až zpětně. Kolik jsi tehdy hodil? Pamatuješ si to? Myslím si, že jsem hodil 37-30. 37 metrů, 30 centimetrů a vítěz hodil 37-51. Myslím, že tam chybělo 20 centimetrů. Byl to dlouholetý sportovec z Iránu, který byl takový guru týmí kategorie zdravotní. Dá se říct, že ti tahle paralympiáda a ten úspěch otevřely dveře dál do sportu? Nebo že ses dostal víc do povědomí? Určitě. Určitě to nebylo to zanedbatelné. Dostal jsem se na další sportovní akce, na mistrovství Evropy, mistrovství světa. Pokračoval jsem v té atletice a vlastně moje atletická kariéra vyvrcholila v roce 2008 v Pekingu na dalších paralympijských hrách, kde jsem teda skončil pátý. A tam vlastně to bylo i naposledy, co jsem měl disk v ruce. Tak ty pak si často zmiňoval, že za největší úspěch paradoxně považuješ ty výsledky v lyžování, v monosky. Proč to tak zmiňuješ vlastně? Protože paralympiáda je asi nejvíc, co sportovec tělesně postižený může dokázat. Jo, je to tak, no, ale je to prostě byl to ten hod diskem, člověk musí dřít celý rok a potom to zúročit jedním hodem. Není to tak akční disciplína, je prostě tak jako náročná konstantně. Já jsem se díky tomu naučil pravidelnému tréninku a disciplíně a píli každý den prostě vstát ráno a jít do posilovny nebo házet medicimbalama nebo vrhat koulí, házet diskem. Takže to mě naučila ta atletika, ale to lyžování je ohromně akční sport, je tam ten adrenalin v tom, je tam nebezpečí, opravdu. Já jsem byl mockrát zraněný, protože ty pády jsou v tom velmi náročný a to všecko překonat, tu náročnost disciplíny, tak to bylo, proč si toho tolik vážím, že se mi to třeba někdy na některých závodech podařilo překonat a vyhrát třeba jeden závod evropského poháru. Ještě navíc na domácí půdě, nebo si ještě hodně vážím, když jsem vyhrál v Rakousku mezinárodní mistrovství Rakouska v obřím slalomu v jejich královské disciplíně v Rakousku, v alpské zemi. To bylo pro mě velký úspěch, toho si vážím. Ale potom si lyžování nechal, proč? Lyžování, a to ví každý, kdo někdy alpské lyžování dělal, je ohromně, v českých podmínkách, ohromně náročný na čas a na peníze. Tak to prostě je. Aby jsme mohli trénovat alpské disciplíny, obzvláště ty rychlostní, jako sjezd a super G,
tak prostě musíme vždycky vycestovat, vycestovat do Alp minimálně. A to je finančně a časově náročný. Takže já jsem u toho studoval vysokou školu, ale měl jsem velmi individuální plán, protože jsem jednou za 14 dní ve středu odjížděl na ledovec, vracel jsem se v neděli v noci, pondělí, který střel jsem byl ve škole, zase jsem odjel na ledovec nebo na závody. A to bylo tak náročné. A v té době už jsem měl i, řekněme, ambice vybudovat si nějaký zázemí. Chtěl jsem si postavit dům, založit rodinu. A to už se neslučovalo s těma velkýma investicema do alpského lyžování. Takže, takže vlastně paradoxně před paralympiádou, rok před paralympiádou jsem ukončil kariéru. Díky lyžování ses vlastně seznámil se svou budoucí manželkou Evou, která dříve dělala instruktorku lyžování. Jak to tehdy bylo? Jak jste se vlastně seznámili? Bylo to právě na vysoké škole v Hradci, kde jsme studovali oba, každý teda jiný obor. Včas studovala speciální pedagogiku a vlastně tvořila bakalářskou práci. A protože byla instruktorkou lyžování, ale para lyžování, ona vozila lidi na vozíku nebo na monosky, tak její téma bakalářské práce bylo právě zaměřeno na alpské lyžování vozíčkářů na monosky. No a já jsem se stal jejím respondentem pro bakalářskou práci, takže takhle jsme se seznámili v Hradci na vysoké škole. Tak hodně se dřív věnoval i florbalu. Florbal mě vlastně poprvé seznámil se sportovním vozíkem, protože když jsem nastoupil v roce 2002 do Jánských lázní na obchodní akademii, kde jsem začal si dodělávat střední školu, kterou jsem vlastně úrazem ukončil, tak tam byl florbal, se tam velmi hrál, tam jsem začal vlastně to poprvé, jsem to tam vyzkoušel, začal jsem tam trénovat a strašně jsem si to oblíbil, to mě hrozně pomohlo, byla to jako kompenzační disciplína i k té atletice, pomáhalo mi to s nějakou fyzičko, že to bylo úžasný. No. Pak si přešel k basketbalu, u kterého vlastně si doteď. Měl jsi s ním velké plány, říkal jsi, že chceš rozšířit tu členskou základnu, trošku rozšířit to povědomí vůbec o basketbalu, rozšířit počet týmů. Jaká je situace teď? Situace bohužel není úplně růžová, stále máme v Čechách 4 týmy, vlastně v Brně, v Českých Budějovicích, v Pardubicích a v Praze. Hrajeme soutěž, český pohár, vlastně snažíme se letos ještě přibrat jeden tým z ciziny, aby jsme udělali nějaký jako mezinárodní pohár. Takže ta situace bohužel není úplně růžová, není jednoduchý dneska přimět lidi, aby sportovali. Vidíme ten úpadek i u zdraví populace, že nás za to mohl trošku covid. Nebo ta doba, ale u nás je to ještě markantnější. No. A basketbalu jsem propadl, musím říct, na olympiádě nebo na paralympiádě v Pekingu, kde jsem chodil na skoro každý zápas s mým kamarádem Rostou Polmanem, který je jednak ikona českého parasportu. Je to dlouholetý atlet, taky vrhač, ale zároveň dlouholetý špičkový basketbalista, který strávil svoji celou kariéru v Německu nebo v Rakousku v cizích týmech jako profi basketbalista. A ten mě přivedl k basketbalu. Ten mě ukázal tu krásu basketu na vozíku, takže hned po Číně jsem začal hrát tenkrát ještě v Praze. A dnes hraju v Pardubicích, za což jsem rád, nemusím cestovat někam daleko. V těch Pardubicích je to super. Jak dlouho trénuješ třeba v týdnu? Trénuju jednou, dvakrát týdně v těch Pardubicích, hodinu a půl, dvě hodiny trénink, ale zároveň jsem v národním týmu a máme, řekněme, v průběhu sezóny jednou měsíčně víkendový soustředění, kde se sejdeme a trénujeme jako na národní úrovni. Aby toho nebylo málo, tak začal se věnovat vodním sportům, jezdíš na paddleboardu. Můžeš to trošku přiblížit, tenhle sport, protože úplně není v povědomí lidí? No, je to, musím říct, že jsem tomu taky trochu propad, je to úžasný, ten pohyb na vodě, skvělý. My jsme
ten paddleboard obecně má, jako je na vzestupu v Čechách, velmi, máme hodně, hodně závodů je v Čechách, to si málo ví, zdravýho paddleboardu, a my jsme vlastně s kamarádama vyvinuli sedačku speciální, která se dá na ten paddleboard umístit a vozíčkář si tam může sednout a vlastně zažít úplně to samé, co zdravý sportovec. Mm-hmm. Kolik sportovců se tomuhle vodnímu sportu aktuálně věnuje? Máš představu? Mám představu, protože vlastně pořádáme, loni jsme pořádali už třetí mistrovství České republiky v parapedalboardingu a také pohár města Hluboká nad Vltavou v parapedalboardingu, a víme, že se nám tam sejde mezi 20-30 sportovci. Ověřili jsme si, že to je docela populární i u lidí, kteří dělají jiný sporty, ale je pro ně hodně zajímavý, že si ten pohyb po vodě, si sednou na tu speciální židli, která se je udělaná tak, aby se mohla přizpůsobit jejich parametrům. Vezmou si klasický jedno paddleboardový pádlo a pádlují úplně stejně jako zdravý sportovec. Mm-hmm. Dokonce se někteří parasportovci účastní závodu zdravých sportovců. Mm-hmm. To takzvaný dlouhý distance, long distance, 6, 7, 8 kilometrů se jezdí a oni jedou úplně stejně vedle zdravých, jo, protože není potřeba nic speciálně přizpůsobovat. A ještě můžu zmínit jednu raritu. Ve světě se jezdí, v Holandsku se jezdí závod na 220 kilometrů po holandských kanálech na paddleboardu. Je to, buď to se to jede etapově, anebo se jede ta nejvíc hard verze a to jedou lidi non-stop. Je tam limit, myslím, 36 hodin, že to musí do těch 36 hodin zvládnout, a letos, nebo loni, to jel dokonce člověk na vozíku z Čech. Závod tedy nedokončil, ale ujel solidní nebo úctyhodných 100 kilometrů na paddleboardu v jednom kuse. Plánuješ se tomuhle sportu věnovat dál? Vidíš v tom jako potenciál? Máš motivaci? Mám velkou motivaci, určitě v tom vidím potenciál, ten paddleboard je, opravdu mě to baví, ale zároveň jsme u toho zjistili, že to pádlování na paddleboardu je podobný jednomu sportu, který je na programu paralympijských her, je to parakanoing nebo parakajaking, a to je sport, který v Čechách zatím prakticky nikdo moc nedělá, nebo nikdo nedělá, my se snažíme ten sport sem přivést a já se strašně těším, až já jsem měl možnost si to letos nebo loni v Maďarsku vyzkoušet, museli jsme teda vycestovat do Maďarska, aby jsme protože tam mají lodě, v Maďarsku je to velmi populární, je to potřeba trošku speciálnější loď, nežli na běžný canoeing nebo kayaking, takže jsme v Maďarsku, jsem měl možnost si to vyzkoušet a je to suprový a těším se. Díky spolupráci se svazem kanoistiky bychom v letošním roce měli mít v Čechách loď, na který budeme moct to zkoušet, a věřím, že to přitáhne další parasportovce k tomuto sportu. Teď mě napadlo, dneska vedeš už opravdu plnohodnotný normální život. Bereš to třeba tak, že ta tragédie tě posílila jako člověka? Určitě, to bezesporu, můžeme to nazvat tragédií, já to dneska tak neberu jako tragédie, to prostě jenom součást života pro mě v tuhle chvíli. Ale to, že člověk musí překonat nějaký nový překážky, nový výzvy, naučit se vyjet obrubník, naučit se ovládat vozík, naučit se vozík naložit do auta, řídit, takový, tak to samozřejmě přirozeně posiluje toho, tu osobnost toho člověka. Takže ano, dá se to tak říct, že tím, že se člověku podaří překonat ty překážky nový, tak ho to určitě posílí. Pro mnohé už si určitě vzorem, nebo můžeš být vzorem. Co bys doporučil sportovcům, aby to dotáhli třeba podobně tak daleko jako ty? Já si myslím, že nejdůležitější je jako začít. Mně je jasný, že sport není pro každýho, ale já musím říct, že kdo jenom trochu sportoval, stane se mu nějaký úraz a znova se k tomu sportu vrátí, ať v jakýkoliv podobě, všestranný sport, jenom ježdění na vozíku, na speciálně opravém kole, na handbajku, cokoliv, tak mu to strašným způsobem pomůže se sebevědomím,
sebekázní a pomůže mu to překonat právě ty překážky. Další, že mu to pomůže trošku si zlepšit fyzickou kondici, kterou potřebuje člověk na tom vozíku, aby mohl plnohodnotně žít. Takže já bych doporučil všem, ať to zkusej. Aspoň. Ať začnou jakkoliv, ať hodí za hlavu to, že ten sport už nebude vypadat tak jako dřív, ale bude mít zase jinou krásu. Ten sport prostě v jiný podobě bude zase jinak zajímavý. Jak my na Českým paralympijským výboru říkáme, tak sport je jenom jeden. Tak zmiňuješ vlastně Český paralympijský výbor. Ty jsi v podstatě teď jeden rok ve funkci generálního sekretáře Českého paralympijského výboru. Jak to vůbec vzniklo, že ses dostal do této funkce? Tak to samotné, že jsem se dostal do té funkce, je pak nějaký běh událostí, který řeknu, ale samozřejmě k tomu všemu vedla vlastně celá životní éra na vozíku, od toho úrazu, kdy jsem začal sportovat, začal jsem se pohybovat v parasportovním prostředí, začal jsem se učit třeba i jako naučit se tu svazovou strukturu, naučit se té sportovní diplomaci, tak k tomu vedou všechny kroky té 22 letý éry na vozíku. Zároveň se mi podařilo vystudovat vysokou školu, čehož si moc vážím. Získal jsem tam nějakou odbornost, naučil jsem se jazyk, takže to je určitě, to jsou strašně důležité věci, které ten člověk musí mít. No ale pak ty události samotné, které k tomu vedly, jsou, že se nám podařilo, nebo hlavně mýmu kamarádovi a kolegovi Zbyňkovi Sýkorovi se podařilo, řekněme, nastartovat nějaký obrození v českém parasportu a v českém paralympijském výboru. A pak vlastně sám vyhrál volby na předsedu Českého paralympijského výboru a to už pak vedlo k tomu, že navrhl do funkce generálního sekretáře mě a mně se podařilo tu funkci získat a obhájit. V čem ta práce spočívá, kdyby si měl popsat? Samozřejmě musel jsem to sám poznávat a ještě se stále učím a poznávám, ale už zodpovědně můžu říct, že to spočívá, že je to rozdělení do několika kategorií. Je to klasický vedení týmu, řekněme, potom je hlavní gro je sportovní diplomacie, kdy člověk se schází s představiteli ze sportovního prostředí, vede jednání směřující k rozvoji parasportu, k reprezentaci. Dále je samozřejmě stěžejním cílem paralympijského výboru je důstojně a správně zorganizovat paralympijské hry, poslat, vyslat výpravu českou na paralympijské hry, jak letní, tak zimní. A ten cyklus je vlastně dvouletý, když se střídá zimní a letní paralympiáda. Takže toho času není tolik, protože ono se to nezdá, ale těch úkonů, které se musí udělat, je mnoho. A už vlastně loni jsme byli poprvé v Paříži na konferenci týkající se bezpečnosti na paralympijských hrách, cestování, a dopravy, akreditací a těch úkonů je opravdu, opravdu mnoho. Takže to je další velký cíl. No a potom pro mě osobně je strašně důležitý se věnovat rozvoji parasportu. Snažíme se aktivovat projekty, které by mohly vést k získání nových parasportovců. Takže to je pro nás také strašně důležité. Zmínil jsi paralympijské hry. Jaký je podle tebe stav českých paralympioniků nebo současná situace, řekněme, českých paralympioniků nebo tělesně postižených sportovců u nás? No, musím říct, že máme bohužel zestupnou tendenci. Ubývají nám paralympionici, což je smutný a snažíme se to změnit. Uvidíme, jak se nám to podaří nastartovat, ale v tuhle chvíli máme mírně sestupnou tendenci, takže já doufám, že na paralympiádu do Paříže se nominuje více než 20 parasportovců. Kdo by mohl být podle tebe největším želízkem v ohni z české výpravy na paralympiádě? Tak určitě to budou pravděpodobně David Drahoninský, který v lukostřelbě, který je jeden z nejúspěšnějších našich
paralympioniku posledních let. Arnoš Petráček, plavec, opět velmi úspěšný paralympionik, takže věřím, že tam věřím na medaily. Tak ty si vlastně kvůli pozici v Českém paralympijském výboru přestal učit na střední umělecko-průmyslové škole Sochařské a Kamenické Hořice. Je to tak? Je to tak, no. No, je už to samozřejmě funkce generálního sekretáře na Českém paralympijském výboru je na full-time job. Úplně člověk se tomu fakt musí věnovat každodenně a už to nebylo slučitelné. Takže asi po 10 nebo po 11 letech jsem skončil s učením a zatím mi to nechybí. Měl jsem to rád, byly to krásné roky, strašně věcí jsem se naučil. Ta škola je úžasná, její rozvoj teď pod novým panem ředitelem poslední roky je ohromující. Takže já jsem tam velmi rád pracoval, ale zatím necítím potřebu se k tomu vracet. Takže je školství teď už pro tebe uzavřená kapitola, aspoň v tuhle chvíli, to tak cítíš? V tuhle chvíli ano, ale myslím si, že třeba přijde doba, kdy se k tomu vrátím. Pojďme k Hořicím. Ty jsi v podstatě od 3 let Hořičák. Byl jsi historicky první osobností města Hořice, víš to? To jsem nevěděl. V roce 2004. Vím, že jsem byl poctěn touto cenou v roce 2004 po vlastně stříbrné medaili na paralympijských hrách v Atenách, ale nevěděl jsem, že to bylo historicky první. Co se ti na Hořicích líbí? Já mám Hořice strašně rád, můžu to srovnat, jezdím do práce do Prahy vlastně, takže pro mě v tuhle chvíli nepředstavitelný, že bych třeba žil v takhle velkém městě. Takže já mám Hořice strašně rád pro tu jejich jako kompaktní velikost, řekněme. Pro mě je to takový akorát město, kde je všechno, kde je občanská vybavenost od divadla přes kino po obchody, školky, školy. To je strašně důležitý. Takže ta velikost a i pozice, je to úžasná pozice. Člověk není ještě úplně v horách, kde se na vozíku třeba hůř pohybuje v zimě, ale už je velmi blízko do Krkonoš, takže si můžu zajet i na otočku zaližovat, což taky dělám. Takže i to je superový. Je něco, co ti tady naopak chybí? Co bys uvítal? Je to ve srovnání s těma velkýma městama si člověk může vybrat řekněme i víc bezbariérových objektů nebo podniků, kam může zajít, jako jsou divadla, restaurace a další jako prostory se zábavou. A ty jsou většinou v těch větších městech spíš bezbariérový. Tady v Hořicích je třeba problém, že tady není mnoho bezbariérových restaurací. Teď v tuhle chvíli vím vlastně jenom o jedný, kam občas rád chodím na obědy. Ale když člověk jde někam večer s rodinou, tak jsou tam všude schody a musíme to složitě řešit. Lezu tam často, nechci, aby mě žena tahala na vozíku, takže když to dokáže, ale prostě tam člověk musí se nějak dostat, takže to je jako pro mě nepříjemný tohleto. Máš povědomí o hořickém sportu? Zajdeš se třeba podívat na některé zápasy nebo akce? Vím, že je tady velmi populární florbal a fotbal. Fotbal jsem sám i hrával. Sám jsem vlastně ještě les po skalách, takže jsem byl a jsem do dneška čestným členem klubu hořických horolezců. Občas přes léto se zajdu podívat, nebo na jaře se zajdu podívat na fotbal, protože mám rád Gotthard, je to nádherný prostředí a je tam opravený, je to tam suprový, takže tam občas zajdu se podívat. Nerad bych zapomněl na tvou roli tatínka, důležitou roli. Máš dvě krásné dcery, jak si to užíváš, tuhle roli? Je to, jak jsem zmiňoval, že role generálního sekretáře je full-time job, tak samozřejmě role tatínka by měla být také full-time job a já jsem za to strašně rád. Si to strašně užívám. Jo. Holky jsou úžasný. Snažíme se to s manželkou nějak kombinovat s mojí náročnou prací, ale zároveň i s prací ženy, která pracuje tady v Hořicích, má svoji fyzioterapeutickou ordinaci. Takže se to snažíme nějakým způsobem kombinovat hlídání. Naštěstí máme i babičky poblíž, takže nám pomáhají. Je to náročný, ale je to překrásný. Vedeš holky ke sportu? Chtěl bys třeba, aby
šli ve tvých šlépějích, aby sportovali? Nějak cíleně je nevedu, ale já si myslím, že to přijde u toho dítěte, až to má přijít. Holky zatím chodí na tancování, ten pohyb je baví, Loni se nám úžasně rozlyžovali a za to jsem strašně rád, protože jsme byli loni po mnoha letech společně s rodinou na lyžích, všichni čtyři, což je, mi to přišlo před pár lety úplně neuvěřitelný, že se nic stane a to jsme si moc užívali, takže třeba k tomu přijdou sami, ale evidentně lyžování je baví hodně, takže uvidíme. Otázka na závěr, jaké máš plány a cíle do budoucna, ať už sportovní nebo obecně cíle v životě? Tak cíle v životě určitě dál fungovat ve své rodině jako otec, manžel, no, to je pro mě strašně důležitý, rodina a zázemí. Profesní, samozřejmě chtěl bych se zlepšovat ve své práci generálního sekretáře a chtěl bych pomoct českému parasportu přivádět nový parasportovce do prostředí, pomoct s restrukturalizací v parasportovním prostředí. Rád bych i přivedl třeba nové sporty do České republiky. V tuhle chvíli se třeba nabízí parakanoistika, která mě osobně velmi láká, nebo paraveslování, což už se nám trošku daří. Takže to jsou ty profesní věci. Ve sportu toho času je méně a méně, takže v tuhle chvíli ještě aspoň nějaký čas najít prostor, časoprostor na basketbal, který mě hodně baví. A také možná trošku, aby se mi podařilo vyzkoušet si tu parakanoistiku. Těším se na to, těším se na vodu. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Tak my budeme držet palce, aby se ti dál dařilo, abys dosáhl svých cílů. A moc děkujeme za rozhovor. Já moc děkuju za pozvání, bylo to fajn.